Mě to dohojdu. Hele. Tohle je tak. Jo, mám. Dobrej. Pěkný a natočeno. Smáš. Hele. Jo. Je tam. Tak a to byl pěkný záběr. Ale hele, proč mi to nejede? Já ty... Hele, koule! Je tam. Hele. Je tam. Jo. Je tam. A je pryč, no. Je tam. Jo. Ty prdeli, no, ty červený, no. Hele, hele. Jo. Hele, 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 ty vole. Říkám se tím oběz. He? Je tam. Ty vole, to byla dobrá jízda. Je tam. To pr. OK. Uviděl, že má normální SPZ-ku. Velkej. Okay. Jo. Kapr! Tak. Jo, mám. Na dvě dvacítky, na dvě dvacítky. Ver ho, ver ho. Já jsem to pustil. Na jahodu. Máš ho. Je on. Je tam. Mám? No. Je to možný? Viděl jsi to? Tak co?
A je pryč. Je tam. Kapr. Jo. Ty vol, ne dolů, nahoru, aha jo. Tak to jo. Hele, ty máš to, máš to, máš to! Je tam. Je tam. Na červa. Máme tu jízdu. Ještě. Je tam. Tady jde, až na to, tady jde. Hrně. Hele, na popku. Už mě sereš.